Jirka? Jirka. Jirko. Jirko. Kam fakt jde? Jdeme ho najít. Vypni, vypni. Kde jsi? Brácho. To musím říct klukům. Kde je Jirka? Já jsem viděl Jirku. Kde? On byl tam a už tam nebyl. Jdeme. Nej to Jirka, Jirka! Je to Jirka! Hej, Jirka utíká. Říct klukům, co se stalo. Kde je Jirka? Jirko? Čiku. No. Neviděl jsi Jirku? Ty Jululo taky hledal. Kde je Nikolas? Nikolasi. Joj, mamu. Hej. Já mám bonbonky, chceš? Jo, jdeme. Tak pojď. Kde je ten Jirka? Kubo, Nikolasi. Já jsem ho viděl. Nikdo unes. A kde je? Jdeme! Ty vole, pojď. Máš nějaký telefon? Lidi, jestli vám tady to video líbilo, dejme dát like, ale to není všechno. Jenom chci říct, že mé album vychází už tady tu sobotu, to už je zítra. Album bude tam třeba repát Ali G, nebo Pepe, všechny, a nezapomeňte, 7. to začíná až do 13. února. Tedy poslouchejte, je tam i písnička Základní škola, praktička Semily. Čau. Ty vole, já bych se chtěl nějakého do toho kina. To pak může dávat. Tady není Jirka, Jirka měl many samozřejmě. Pomalu, hlavně nepospíchej, takže já bych sem šel na ty vole. Pomalu, nepospíchej, asi neublížím hlavně. Tyhle, já jsem čululu debil. Však máma dneska bere. I táta výplatu, stravinky už ne. Ty vole, do kina. Dej nějakou cigánskou tu naši, jej. A Don't care, a ne. Je... Já, džungal, já neumím moje zpěvat, že půjdu do Superstar. Ty zvláštňáků. Vypadni okamžitě. Základní škola, praktická. No tak když jsme nenašli toho Jirku, tak Tak jdeme. jdem na kebab, Mora. Jdem? Tak Ne? pojď. Jdem tam. To řeknu až v druhém díle. Lidi, jestli vám tady to video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr zvoneček, Instagram Nikolasi tvůj, Nikolas 55. Kuči, Gu, i 4i, Kubíček 1, 2, 3 kuby. a Jirka, který bude ve druhém díle hlavní roli. Jirko, jak? Takže tak, a Jirka bude v druhém díle hlavní roli, že jo Jirko? Takže tak, doufám, že se vám to líbilo, Dora Starý se vrací, Otravu bábu v kuchyni se taky vrací, Koloběžka Freestyle se taky vrací a nezapomeňte 7. album, čus.